Dassault Mirage 2000 HVP Modell, giant scale jet RC airplane, wingspan 185 meter, length 3 meters, weight 19 kilograms, powered by Frank FT220 jet turbine. Ujíždí na vstav, je to samce pravé strany, takže se trošičku mlčí. Já hrát to souzor. Daniel, Nagel. Ja? Drzí si daleko. Neznamená nic úplně tak špatného. Otázka je, jak je na tom samotné křídlo a náběžky, které dostalo samozřejmě zabrat nejvíce. Pojďme aspoň potleskem Honzu Horáka podpořit, protože Konáři mají tvrdý kořínek a věřte, že i když to občas vypadá hodně špatně, tak dokážeme zázraky a občas letadlo, které byste řekli dotálka, tak za pár dnů, týdnů dokáží jezdit. Škoda. Musím vyfotit, že tady byli. Tak přivedení na minimální rychlosti dosednutí skoro na místě. A děkujeme Stanislavu Ráblíkovi z DSA1, který nám předvedl, že... Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.